Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Jedna z nejtemnějších nocí v dějinách Československa z 20. na 21. srpna 1968. Od půlnoci už přilétají na rozínské letiště svazky nákladních vojenských letadel. Každou minutu vyjíždí z trupu Antonova na naši půdu nový tank. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům opor. Moskevská agentura TASS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Tvrdí také, že se nehodlají vměšovat do našich záležitostí. Máme ušlechtilé kramy. Vážení přátelé, v hodinách, které jsou zatím nejtěžší zkouškou pro naši vlast a každého občana této republiky, my pracovníci Československého rozhlasu... Všechny vysílače, které však máme k dispozici, byly postupně vyřazeny z provozu. Posádka obrněnce s číslem 002 má na svědomí první dvě lidské oběti. Vraždil obrněnec 002. Láska jako večernice, plující černou oblohou. Zavřete dveře na petlice, zasněte v domě všechny svíce a opevněte svoje těla. Vy, kterým srdce skameněla. Dezinformovaní ruští vojáci střílejí v panice i po sobě. Ruský voják, který později zemřel, byl zasažen kulkami svých vlastních druhů. Mnozí z nich si po rozhovorech s našimi lidmi uvědomují přes usilovnou propagandu velitelů, jakému hanebnému přepadu vlastně došlo. První okupační jednotky musí být proto po několika dnech vyměněny novými spolehlivějšími. Láska jako krásná loď, která ztratila kapitána. Námořníkům se třesou ruce a bojí se, co bude z rána. Svěduje se ke krveprolivu. Mladí lidé si sedají pod pásy tanky. Objevují se první plameny. Z příslušníků státní bezpečnosti kolaborovali v prvních dnech jen někteří. Lidé, dělníci, včetně lidových milic, se k okupantům nepřipojili. Světové veřejné mínění stojí takřka jednomyslně za námi. Dokonce před Kremlem došlo k pokusu o protestní demonstraci. V dopoledních hodinách je obsazena takřka už celá Praha. Obsazené mosty. Naštěstí se ukazuje, že celá operace perfektní po vojenské stránce nebyla připravena politicky. Sovětskému vojákovi lidé odmítají ukázat, kde teče voda. Láska je jako večernice, plující černou oblohou. Náš život hoří jako slunce. Orekonský Litva vyhráváme na sovětským zrezom v 8. minúte 27. sekundě poslednej tretiny. Tak už je to zasa veselšie. Kránidlá mu podstávajú všetko. Zdravíme vás všechny doma a dobře si tu radost prožijte.